Projekt, který se konal teď v Praze. Potom tady proběhne ještě DJský set od DJ Stalleného. A měli bychom si říct pár věcí ohledně téhle akce, proč tady vlastně vůbec dneska jsme. Journeyman? No tak ještě než se poslám, že mě protagonisty na stage. Tak každý, ne každý, ale málo doví. Stop Zerling, ty věc. OK, Johnny dneska slaví narozeniny, takže já ho budu doplňovat. Stop Zerling je sportovně kulturní akce, která se konala už druhým rokem na sídlišti Černý most pod širým nebem. Poprvé se to konalo 22.9.2007 za podpory Make Connection. A mělo to značný ohlas, aspoň z místního okolí, takže jsme se jakoby parta CČM Felas rozhodli pro uskutečnění druhé akce, kde nám zase pomohl Make Connection, ale taky nadace Vodafone České republiky, takže tímto pádem bychom jim chtěli poděkovat. A teď mi to vypadlo. Děkuji vám! Nech vás teď! Kde mám pivo? Kurva! Takže, to byl takovej trapnej začátek. Teď bychom zkusili pozvat nějaký lidi, jestli by k nám mohla přijít slečna Lenka Pavlíková z nadace Make Connection a pan Robert Paš z nadace Vodafone. To se špatně. Tak můžeme, my jsme vás měli nějaké otázky, jestli můžeme začít tady s paní Pavlíkovou. Co je Make a Connection a čím se tato společnost zabývá? Takže Make a Connection nebo Český připoj se je program, který podporuje vlastně dobré nápady aktivních mladých lidí. Díky tomuto programu vlastně si můžou vymyslet svůj vlastní projekt, dostanou od nás finance na jeho realizování a pak je můžou samozřejmě úspěšně zrealizovat. Co je důležité říct o tomto programu je, že veškeré projekty musí být dobrovolnické, takže tento projekt vlastně podporuje rozvoj dobrovolnictví a tyto projekty
musí směřovat směrem ven, jo, takže musí vlastně. Mám pokračovat? Možná Johnny, jak se nejpíš s Mikem? Pardon, my se omlouváme, problémy s technikou. Důležitý je... No, to tak prostě. No, takže důležitý je říct, že ty projekty vlastně musí podporovat nějakou rozvoj místní komunity, nebo musí pro někoho druhý. Takže je to prostě něco, co je dobrý pro společnost. Tak bohužel, my se omlouváme na problémy, které tu vznikají. Poslouchali jste vůbec někdo, co tady slečna Pavlíková říkala vám? Tak já nevím, jestli to slyšeli nebo ne, to nebylo rozumět. Takže bychom se vás zeptali ještě na jednu otázku, proč si vaše nadace vybrala akci Stop Zelling? Takže já musím říct, že akce Stop Zeblink nebo projekt Stop Zeblink byl podpořen již po druhé nadací rozvoj občanské společnosti. Takže je vidět, že má opravdu úspěch. Vlastně vy jste udělali, jak jste říkali, ten sportovně kulturní víkend pro mladé lidi ze sídliště Černý most. A vlastně jeden z cílů projektu byl vlastně ukázat mladým lidem, jak můžou aktivně a kreativně trávit volný čas a taky jako podpořit rozvoj kultury na sídlišti. Takže projekt byl podpořen právě kvůli tomu, že hodně hezky vystihuje vlastně tu hlavní myšlenku programu Make a Connection, což je jako rozvoj místní komunity mladých lidí. My děkujeme. A tak to, tady jestli můžeme, my jsme se ptali ještě na něco o panu Vaše. Bude to obdobná otázka, na kterou jsme se ptali paní Pavlíkové, čím se zabývá nadace Vodafone České republiky. Tak já se pokusím být hodně rychlej, ať vám tady netlačíme do hlavy věci, které do jaký míry vás zajímají. Nadace Vodafone České republiky podporuje samý dobrý věci. No, v podstatě snažíme se podporovat samý dobrý věci. A jako je třeba Stop Zeblink. A máme dva programy, jeden se jmenuje Pohod, druhý se jmenuje Pohybu. V podstatě ten projekt Stop Zeblink byl podpořený v rámci programu v Pohybu, který podporuje lidi, partičky lidí, mladých lidí do 26 let, anebo prostě občanských sdružení, který vedou lidi do 30 let, můžou to být i děti, který dělají nějaké jako věci ve prospěch komunity nebo toho místa, kde žijou a něco jako třeba Stop Zeblink nebo prostě to může to být v podstatě cokoliv, čím se snaží přispět tomu prostředí, kde žijou. Děkuju a ta druhá otázka by směřovala samozřejmě, proč zrovna Stop Zeblink 2? Stop Zeblink 2, k nám se dostal Stop Zeblink 1, takže jsme ho nemohli podpořit, tak tam jsme trošku pozadu. Stop Zeblink 2, tak vypadalo to hezky, bylo to zajímavé, oslovilo nás to přesně právě, protože to je něco, co dělají mladí lidi pro zase nějaký jiný mladí lidi a nějakým způsobem se snaží trochu aktivně trávit volný čas, nejenom tím, že někde postávají a poflakují se. Tak to bylo vlastně to, co nás nějakým způsobem se líbilo, proč jsme to podpořili. Díky. Teďkon teda, jestli bych vás tady ještě mohl chvíli zdržet, pozval bych zástupce CČM Felas, osobně Karlika, revizora Ksindla, Amatouše, a Petra Vaňka. Ještě kamarána našeho Petra Vaňka. Kamarána, zeptáme už jenom krátce a pokřtíme tady křest tohohle dokumentu. Tak co má zvuka, pokračuješ se mnou ve spellingu, nebo? No, tak pokusím se. OK. Můžeš se ptát tady.
Jo, počkej, jdu vůbec. OK, takže tady je revizor k sedlu. Jaký byly problémy s realizací tohle projektu? Žádný. No kromě policie asi nic. Stručně. Dál, tyjo, tady na Karlíka. Co na toto pódium, okolí, lidi, co na to říkali, jak to fungovalo, jak to vzniklo, jak se to dělo? Tak vzniklo to už právě v tom roce 2007, lidi v okolí, tak ty lidi, co tam byli, nebo co to podporujou, jsou tady, za to mám velký dík. Dobrý! To už sám nevím, to. Takže jak to bylo s natáčením, co vás tam zaujalo vlastně vůbec? Tak mě na tom zaujalo, že vlastně první díl, co mi tady kdy kdysi přinesl 2007, byl naprosto k nekoukání, takže jsem říkal, ale chtěl to sestřídat, tak jsem to barvil zeleně, modře, fialově, všechno. Dělal jsem všechno možný, bylo to hrozný. Tak když mě požádal, říkal jsem, že pěkně se to tady dělají pro naše zevláky na Černém mostu, který akorát se její doma a koukají z oken nebo předpínají předpínačem televizi. Dělají tady něco užitečného, takže začal stop zevlej, pak se pomaloval Max, pak všichni zahodili dálkový ovladače, zapálili svoje byty a šli tam Černou ulici, tak to bylo skvělý prostě. Díky. Tak a teď už nás čeká jenom poslední závěr, pokřtít tady ten dokument a můžeme ho opustit. Money, money, jewels, pockets, the night, really got, really got.